Stanislav Erben se stal vícemistrem Evropy. Koncem března se konalo v Novém Boru mistrovství České republiky v silovém trojboji a v benchpressu a právě v benchpressu se mimoňák Stanislav Erben stal vícemistrem Evropy. Jak se nám podařilo zjistit, v Novém Boru se o tomto sportovním odvětví konají semináře, a to jak pro začátečníky, tak pro pokročilé. Stanislav Erben by chtěl ještě během tohoto roku založit nový oddíl silového trojboje a benchpressu Mimoň, asociace GPC. Zájemci o členství v oddílu mohou pana Erbena kontaktovat na telefonním čísle 774 925 588 nebo na e-mailu 1erbis1@seznam.cz. Informace o závodech, které probíhaly pod vedením prezidenta asociace GPC Dana Dvořáka a sportu, který nese název benchpress, přináší následující reportáž. S kamerou jsme zavítali do Nového Boru, kde se na jaře tohoto roku konaly závody benchpressu. U mikrofonu mám zakladatele asociace GPC pana Dana Dvořáka. Dobrý den. Dobrý. U mikrofonu mám zakladatele asociace GPC pana Dana Dvořáka. Dobrý den. Dobrý den. A závodníka Stanislava Erbena. Dobrý den. Dobrý den. Pane Dvořáku, já bych vás na úvod naší reportáže chtěla poprosit o přiblížení vlastně asociace GPC. Tak asociace GPC je asociace silového trojboje, která vznikla před rokem a půl a vlastně pořádá závody ať už národní nebo mezinárodní, tak jako byly před měsícem mistrovství Evropy v powerliftingu. To znamená, to je soutěž, která se skládá ze tří disciplín. Jedna je dřep, jedna je bench press a jedna je mrtvý tah. A Standa Erben, to je vlastně reprezentant České republiky v jedné z těch disciplín v bench pressu. Já jsem se od vašeho kolegy dozvěděla, že jste nejen zakladatel asociace, ale že jste také závodník. Mohl byste divákům zmínit některé vaše největší úspěchy? Tak největší úspěch je asi ten poslední, když jsem vyhrál to mistrovství Evropy, teďka vlastně, co se konalo před měsícem. Jak dlouho se tomuto sportu věnujete? No, ke sportu mě přivedl tady Standa Erben před 10 lety, když jsme se potkali v mimoňské posilovně, takže 10 let. Stando, když ta soutěž tady na jaře vlastně v Novém Boru probíhala, umístil jste se na velice krásném místě. No tak na druhém místě, já jsem, vlastně moje první soutěž byla, to byla Republika, tam jsem se teda nominoval na Evropu a na té Evropě jsem teda získal taky druhé místo. No. Jak dlouho se tomuto sportu věnujete? Tak tomuto sportu já se věnuju od roku 2005, ale celkově cvičím samozřejmě už, nevím, přes 10 let, že jo, takže... Já bych vás ještě chtěla požádat, abyste divákům vůbec přiblížil, co to benchpress je. Tak benchpress je v podstatě tlak na lavici, kde vlastně zvedáte činku od hrudníku nahoru. Co váš životní styl, vaše životospráva a tréninky v tomto sportu? No tak samozřejmě musím tomu trošku tu stravu přizpůsobit. Tady hlavně... Důležitou roli hrajou cukry, to znamená, že ta strava se skládá především, já nevím, z rejže a kuřecího masa, tak nějak nemoc tlustýho. No. Teďkon ty tréninky trénuju zhruba 3x až 4x do týdne. Když se ještě vrátím k tomu benchpressu jako sportu samotnému, kolik jste uzvedl nejvíce, pokud se můžu takhle zeptat? Tak nejvíc? Tak neoficiálně tady ve fitnessu jsem zvedl 235. Na závodech, tam jsem zkoušel teda 232,5, ale to mi rozhodčí neuznali. To ono to potom bude teda vidět na tom videu, kde jsem se zastavil, jako, takže tam se nesmí činka zakolíbat, tam se nesmí zastavit, tam prostě ten pokus musí být plynulej. A samozřejmě dělal jsem i silový trojboj, ale tam ty výsledky nejsou až tak valný, no. Mě by ještě zajímalo, jak to vlastně během toho sportu nebo během toho zvedání té činky probíhá. Jestli když jste začínal trénovat, tak jste začínal od nějakého minima a postupně si navyšoval, nebo jak to vypadá potom v praxi? Tak v podstatě teďkon my používáme na bench press drezy
Ten dres v podstatě vás chrání, jo? Takže a k tomu se vlastně musí přizpůsobit trénink, kde samozřejmě ten trénink je úplně jiný, než když cvičíte normálně. Jo? A tohle to jsou tréninky teď vlastně v podstatě silový, jo? Kdy já se potřebuji dostat na maximální váhu a taky s tou maximální váhou cvičím. Když se rozcvičuju, no tak se samozřejmě rozcvičím s malou váhou a postupně přidávám, ale taky se dostanu třeba na váhu, já nevím, 270, kdy já si tu činku potřebuji otěžkat, abych já potom ve finále zvedl nebo podal větší výkon. No. Mě by ještě zajímalo, jestli se tomuto sportu mohou věnovat také ženy. Tak samozřejmě bench press nebo i silový trojboj v podstatě závodí i ženy, jo, takže tam vůbec není problém. Jo. A je zde například nějaká věková hranice? Tak věková hranice je to v podstatě od juniorů, je to od 18 let. Potom je open, to je od 22 asi do 40 a od 40 je potom masters. Pokud se vrátíme ještě k těm závodům, které tady na jaře v Novém Boru proběhly, máte přehled, kolik účastníků se jich zúčastnilo? No takže přihlášených bylo asi 284, tuším, ale v finále se zúčastnilo asi 205. 205 lidí z toho asi z 18 nebo 16 zemí. To je úctyhodný počet. Já ovšem vím, že v současné době nezahálíte, ale že se vlastně připravujete na další závody. No tak teď od 6. září je mistrovství světa v Anglii, tak se na to teď připravuju. No. My jsme ještě tady zmínili vlastně finanční stránku tohoto sportu. Jak hodně finančně bench press náročný? Tak je docela náročný, protože jenom to vybavení stojí zhruba nevím, kolem 20 tisíc. Jo, takže nějaký ty sponzory samozřejmě člověk musí mít a tímto teda ty sponzory zdravím a děkuji. No. Stando, já vám děkuju za rozhovor, no a samozřejmě mě nezbývá nic jiného, než vám popřát mnoho úspěchů. Naschledanou. Taky děkuju, naschledanou.